Nejhorší podpis. Já tady to jo, a já nevím, jestli ještě něco potřeba vzít. Jsem to já. Proč já zápas? Když to, jestli si to tak myslíš, ne? To taky já jsem. A škoda, o to tady. To má jít. Tohle je na místě, kterou Hebers nevyužívají. Ještě na to způsobil Tak se snažíš najít, jak to je na ten stroj.
Už na další rozhovor čeká Adam Hložek, tak stej zápas a 33. gól Adamovo, jak ho vnímáš? Jo, jako klobouk dolů, jako, myslím si, že jich je málo, že jich mohl dát víc. Mohl mi jich navíc nahrát ještě, ale je to borec, je to vzor nás všech, si troufnu říct, a jsem za něho strašně rád, doufám, že mu to půjde takhle dál a pojď se vyměnit. Gratulace, pečín, kadík, měj se. Čau, zdar. Čau, střih. Vy jste všichni!